Takže čus lidi, já jsem Dave a vítám vás u tohohle prvního videa, které bude ze hry, jak už vidíte, Shakes and Fidget. Chci tady k tuhle sérii začít natáčet na našem channelu Crazy Music, které už má 103 odběratelů a přes 42 000 zhlédnutí, takže doufám, že to je dobrý začátek a chtěl bych, aby se vám, teda doufám, že se vám tohle videjko bude líbit. Bude to jenom takové seznámení s tím, jaké mám postavy. Jak vidíte, nemám vůbec dobré postavy, protože jsem si ty účty zakládal včera, protože mě napadlo, že bych to začal natáčet. A jako chtěl jsem to natáčet na svých starých účtech, kde už jsem přece jenom tak 60 level. Sice to není moc, ale chtěl jsem aspoň se od toho odpíchnout. Ale řekl jsem si, že by bylo o hodně lepší začít úplně od znovu, abyste to všechno viděli i vy, ty začátky toho shakeu. Takže já už jsem tady 11 level a tady mám Vara. Pak tady mám, vlastně jsem si vytvořil 3 postavy, každé je na jiném světě. Tenhle mage je na 26. Tady tenhle je na World 1. To je, myslím, teďka nový server. Nechci lhát, ale myslím si, že jo. A pak tady mám na 27. Tady mám Huntera. Na Hunterovi už jsem si dnešní touhu. I když je to 10, tak se mi ještě nepodařilo objevit klíč, jinak tady už mám klíče. A tady za chvilku mi skončí ta. Mi to skončí, já se jenom podívám, jo, natáčím. Omlouvám se za tu webkameru, že to není víc osvícený. Ale chtěl jsem začít už teďka, protože my se budeme stěhovat. A budu tam mít vlastně pokoj, ve kterém si to vybavím. A možná budu mít i na tým, protože se stěhujeme do rodinného baráku. Tak tam je místnost, ve které bych možná mohl mít i natáčet studio. Kdyby se vám některá videa líbily, mohl bych začít natáčet i vlogy a tak. Tak, podíváme se tady. Já tady na tomhle můžu zkusit podzemko dneska. Jak vidíte, nemám vůbec houby, ale začnu je šetřit, protože to je asi na natáčení to nejlepší. A nebo si je koupím ty houby. Jinak, kdo hraje Ghost Recon, možná... ne, to vám nebudu ukazovat. Tady nahoře, tady někde prostě nade mnou bude obrázek, jak vypadá Ghost Recon. A kdybyste si chtěli zahrát, tak mi napište když tak jména dolů do komentářů a můžeme si někdy zahrát. Tak, podíváme se tady. Jak už jsem řekl, tady tohle nebude nějak záživný video, chtěl jsem jenom to zkusit, jestli se vám to trošku bude líbit, jako kdybyste chtěli tady takovýhle námět natáčení videí. Co to je za kravinu? Jejda. To si nebudu dávat, protože je to var a inteligence ani štěstí zase tak nepotřebuju. Jako po dlouhé době jsem začal hrát Shakea, ale dost mě to překvapilo, jak když je i Shake, jak ostatní hry, úplně brutálně moc dopředu. Což je jenom dobře. Počkat, tady... Omlouvám se, jsem trošku nachlazený, ale to nevadí. Tady se podívám na nějaký dobrý úkoly, ale teďka se asi úkoly nebudu dávat. No, nebudu.
Jinak asi budu hodně hrát za kamerou, ať se nalevelím a tak. Tak, tady vlastně už mám i tady na tomhle. Aha. A tady mám poškození jenom 176. Tady na tomhle bych to mohl dát to první podzemko, teda první monstrum. Asi jo. Tohle videjko nebude moc dlouhý, jo. Už natáčím 5 minut, chtěl bych to tak na 7 minut. Zkusíme jenom to podzemko a už to nějak ukončíme. Jo, tady na tomhle jsem chtěl. Teď jsem se trošku zasekl. Jo. Tak, zkusíme to podzemko a už to fakt ukončíme. Protože přece jenom... Tak. To vypadá hodně blbě. Aby se neukázali ty. Nevadí, ale určitě jsme prohráli, to je jasný. Vůbec nevadí, budu si muset ještě doplnit životy pořádně, protože tady mám 4000 životů a nechal jsem tomu stejnému monstru hodně málo a to tady mám poškození jenom 176 a zbraň taky nic moc není. Tady je přece jenom fakt všechno lepší kromě těch životů, takže si budu muset teďka fakt doplňovat životy. No nic, už to bude 7 minut, já bych to tady chtěl ukončit. Doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud jo, dejte like. A pokud tady bude, nebudu říkat kolik lajků, protože vůbec nevím, kolik tady je aktivních lidí, protože tady tenhle channel byl hodně neaktivní. Uvidíme, kolik tady bude aktivních lidí. A dejme tomu, když tady bude dost lajků na ten channel, kolik tam je odběratel a tak nepočítá, že tam bude moc lajků. Takže doufám, že tam dáte aspoň nějaký like a jestli se vám to bude líbit, tak můžu natáčet Shakea. Ještě můžu natáčet Hero Zero, který jsem taky začal hrát. A to asi tak všechno, co bych chtěl natáčet, nebo tak možná ty vlogy, uvidíme. Každopádně já se na vás budu těšit u dalšího videa. Určitě to nebude poslední herní nebo takhle video na tomto channelu. Doufám, že to nebude poslední video, protože to je jenom na vás, jak se vám tady tahle série bude líbit. Jinak můžete se těšit na další písničky, už připravuju plno písniček, takže pokud chcete nějaký ke hraní nebo tak písničky, tak mi to řekněte, napište mi to do komentářů. Můžete mi začít psát, já nevím, třeba otázky, kdybyste chtěli ask nebo nějaký do toho vlogu na nějaký to dobrý téma už konečně vymyslet. Už natáčím 8 minut, No, já se s vámi loučím a u tohohle a u příštího videa se zase uvidíme. Tak čau.